Ahoj všichni, vítám vás u nového videa na kanále Muhalka.cz. Dnešní kratoučké video bude tak trochu netradiční, protože já nejsem žádná beauty blogerka a jak víte, tak většinou točím o věcech, které vám můžou ten život tak trochu usnadnit nebo zpříjemnit. A i přesto vám představím jednu kosmetickou novinku v tom našem českém rybníčku, která mě osobně ten život trochu zpříjemnila. Kdo mě zná osobně, tak ví, že si potrpím na upravený nehty a často je nosím nalakované, takže si myslím, že mám na laky na nehty celkem vysoké požadavky. Co třeba vůbec nesnesu, je, když se hnedka den po nalakování odštípne růže k nehtu nebo když se začnou tvořit při lakování bublinky. Zároveň teda si ale vlastní nehty nechci ničit tím, že si nechám udělat umělý, takže už jsem vyzkoušela spoustu laků, spoustu značek a hledám ty, které mají největší a nejdelší výdrž. Proto mě moc těší, že jsem ve spolupráci s DM Drogerie dostala možnost vyzkoušet žavou novinku, jejich nově zaváděnou americkou značku Orly. Doufám, že se to tak teda vyslovuje správně. Laky téhletý značky jsou v DM-ku dostupný od 25. července v 10 trendy odstínech, které ladí nebo by měly ladit s opálením. Pokud teda jste opálení, ne jako já. Pojďme se teď společně podívat na to, jak se ty laky nanáší, jak se s nimi pracuje a já vám na konci videa prozradím svůj verdikt. Předem se teďka omlouvám všem nechtařkám, kteří museli vstávat hrůzou vlasy na hlavě při sledování mého videa, ale jsem jenom amatér. A můj amatérský verdikt zní, že ty laky jsou super a stojí za to. Ten růžový kryje trošku míň, takže jsem ho dávala vyšší vrstvu než toho oranžového a potom dělal maličko bublinky, ale naštěstí zmizely, jakmile jsem přelakovala průhledným vrchním lakem, takže v tom jsem problém neviděla. Co hodnotím fakt hodně pozitivně, tak byla výdrž. Vydržely mi 13 dní a odlakovávala jsem jenom z toho důvodu, že už mě ta barva začala trochu nudit a chtěla jsem zkusit něco jiného, takže si myslím, že kdybych je nechala, tak by ještě pár dní vydržely. Normálně jsem s nimi myla nádobí, koupala jsem se na dovolené, prostě všecko bez jakéhokoliv zacházení jako v rukavičkách. Když teda budete mít cestu kolem DMka, tak se na ně určitě podívejte. Tak jo, moc vám děkuji za sledování tohohle videa a budu ráda, když mě podpoříte lajkem nebo odběrem. Při odběru pak nezapomeňte dole kliknout na takový zvoneček, díky kterému dostanete upozornění vždycky, když nahraju něco nového a už vám žádné moje video neuteče. A pokud vám třeba nějaké moje starší video už uteklo, tak já buď tady nahoru nebo tady nahoru někam vám je vložím, abyste si na ně mohli kliknout a podívat se. Tak já se budu těšit, že se uvidíme zase příště. Ahoj!